potkala ma Fatamorgana na týhle písečný poušti. Jedu si sám svou cestu a nevím kam. Cesta za zážitky je někdy takováhle. Signál žijede na telefonu. Orientace za nosem. A takových 20 km čtverečních nikde nič. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jestli najdu to, co hledám, a jestli, i když to najdu, jestli se pak vrátím k autu. Teoreticky myslím si, že auto je tým směrem, ale teorie je jedna věc, prax je druhá věc. Signál není, kompas nemám a značené to tady taky není. Jak se říká, bože, cesty jsou nevyspytatelné a všechny cesty vedu do Říma. Tak když netrafím auto, aspoň ten Rým doufám. Ach jaj. Tady, jak kráčím, tak pode mě je obrovský hangár, tam se půjdu podívat. Vidíte tam jenom jedna malá taková úzučka šachta a jsem zvědav, jestli se tam dostanu. Já si myslím, že spíš 99%, že jo. No, nějaké ještě menší okýnko než tady tohle. No, takže to bude takových, já nevím, 30 na 20. A zkusím se tam vpravit a natočit, jak to tam vypadá v tom podzemí. Je to tohle tady vlastně bývalý vojenský bunkr. Ještě postavili Sověti tady na tomhle území. Je tady vlastně kousek odtaděl, to je ještě i letiště, ale to letiště už nefunguje. Takže já jsem zvědav, jestli tam ještě dneska i dojedu. Zkusím tam zlítnout s dronem. Uvidím, co tam stihnu nahrát, nebo co by se mi podarilo nahrát. Po případě hodím staré bývalé německé mapy,
jak to kdysi vypadalo, anebo jak to vypadá třeba teď aktuálně z Google Map. No a já tady vzadu v tom okýnku, nevím, jestli to je vidět, tak tam se musím teď proplazit. Tak já se přihlásím z druhé strany. Jaký východ tu nechci, já se chci podívat tady takhle po tom. Spíš mě zajímá tady tohle. Thank you.
Vyhlazovaný písek. Měl by tam dva podlaží. Podle patra. Rozlohou. Ten areál je strašně, strašně veliký. Ale tady k tomuhle úplně nevím kolik. Ale tady k tomu, že nevím kolik to jako má rozlohu samotný bunkr. Tady já to vím, že měl by mít dva patra. Ale rozlohu právě, že nevím. No. Co všechno bylo tady v tomhle, to taky netuším. Ještě nějaké metry dolů. A to je další hangár. Nevím, jestli se nás takto k hangáru nějak víc, nebo je to jenom jedna vstupná cesta. Tohle nevím, ale určitě se tady pak ještě vrátit a projecí to své. Ještě projedu tady takhle. No a to je zase cesta do toho hangáru vlastně teďkom, jak jsem dělal i fotku zádu. Si dá projít. To spleť takových chodeb. Strašně super, líbí se mi to tady. Myslím, že tohle je východ. Nebo to nebude, východ bude na druhou stranu. Jasně. No, tady máme zase ty krásné
krásné stoupnoucí schody nahoru. Nevím, jak to moc bude vidět, ale tyhle schody. Aspoň nějaký východ, exit, ale si myslím, že bude i tady na druhé straně a hlavně to chci prozkoumat, takže uvidíme, co kam zanesie. Vím, že jistá část je takhle přesně už zaházaná, kam se nedá dostat, ale to neznamená, že bych tam ještě nedal pokus. Tady bude nějaký vchod, tady je světlo docela. Asi možná ta část, která byla úplně nepřístupná. A já už mám tak jistou část za sebou, ale tady se jdu podívat. Zase. Dám čelovku na hlavu. A když můžu držet telefon, co to pro někým klá.
to docela hezké tady. Takové podzemné město. No, tady taky nějaký máme vstup aspoň. No, tak člověk se tady asi úplně nestratí, ale pokud... Pokud není strašpitov, tak tady může být i sál. V podstatě... Tady téhle procházka je tak minimálně na hodinu a půl až víc, jo. A v podstatě všechny takovýhle stejné chodby jdu přes tohle podzemí. Všechno je tady rozebrané. Chybí tady všechny káble, časodávno vzít, tak to se vzalo. Jak říkám, tady tyhle stropy, to je tak na výšku 1,60 m, max 70. Já mám 1,70 m a musím chodit prikčenej. Tady to je to, co jsem vyšel. Taky výjezd vlastně nahoru. A jinak to je všechno takhle zadělané. No. Zbývám ještě 38% baterky, no tak já doufám, že ještě něco z tohto natočím, že se zestříhá dobrý urbex. Hlavně, že mi vydrží ještě čelovka svítit. A jo, to je tohle, jak jsem přišel. Hlavně, že mi vydrží čelovka, telefon nabitej. A já jsem se chtěl podívat ještě tady. A že udělám nějaký dobrý trip ještě po okolí, že ještě tady jsou nějaké takovéhle jako podzemné štoly, bunkry, jedno s druhým, takže uvidíme, no. Uvidíme, co se z tohto ještě nacvaká. Ty příkré schody, co jsou tady. A tady je vedro. Takže v podstatě takhle jdu jenom schody do neznáma a
tohle všechno teď, po čem chodím, jsou vlastně podobně ty sklepy. No, když trošku člověk vizuálně si představí, tak tady je takhle les, chodba je takhle, podobně je ta jedna velká hala, pak ta chodba, která jede minimálně 300 až 500 metrů takhle po celé té dílce. No, kdo by to na jednu stranu řekl, že něco takhle hezkého a velkého je v podzemí. Samý les, nenápadnej, občas nějaká nevýznamná budova, jo, nebo strom tady nad nějakým krytem bývalým, který je zaházaný. Jo. Tam ještě vidět tu příčku betonu. No, vlastně tady v této budově jsem byl, v této jsem byl a